Když jsme se vrátili k tvojí kariéře, tak to musíme samozřejmě se u toho zastavit, protože byla pozoruhodná a navíc si nastupoval snad se všema těma úplně největšíma hvězdama, ať už to byl Gretzky, Lemie, tady jsem vypsal všechny, Messier, Larionov, Bure, Forsberg, Jágr samozřejmě. Jak na ně vzpomínáš? No tak já jsem měl obrovský štěstí, že jsem měl s takovýma legendama, už dneska můžu říct, měl tu možnost hrát a říkám, to je prostě štěstí, to ne, že bych šel za manažerem a řekl mu, hele, já jsem ještě nehrál s Lemiem, vyměně do Pittsburghu, tak to asi těžko, jo, ale prostě byla to nějaká schoda náhod a mě to hrozně moc obohatilo, protože každý ten hráč je trošku jiný, každý je trošku specifický a já jsem měl prostě to štěstí, že jsem si z každého to lepší mohl vzít. To snad nikdo jiný nemůže tak porovnat, takže ty jo. Kdybys měl vybrat jednoho z těch, co jsme jmenovali, který by byl úplně nejlepší za tebe, hokejista všech dob, tak kdo to bude? Wayne Gretzky, určitě. No, ten je ještě odskočený od Mario, kdyby neměl ty zdravotní problémy, tak si myslím, že byl hodně blízko a i možná věřím tomu, že nějaký rekord by Gretzky mu vzal, ale Mario toho tolik neodehrál, takže samozřejmě neměl takovou porci zápasů, takže logicky, ale i přesto přeze všechno je prostě nahoře a výjimečný hokejista, člověk, ale u tady těch až možná na, já opravdu, ale to teď ani bych nikoho nemohl jmenovat a až na nějaký možná výjimky, u těchto těch fantastických hráčů bylo to, co se mě na nich líbilo asi skoro nejvíc, ještě možná víc, než ten hokej, že to byly vynikající lidi mimo led. A to jsem z toho jsem si jako vždycky bral nejvíc, protože ty lidi měli být na co. No a nebyly žádný manýry hvězdní? Nebyly, málo kdo. Z těchto těch, co jsme jmenovali, všichni v pohodě? Úplně. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na kanálech O2 TV Sport.